Strana 63. Před druhým cvičením je ještě jeden šedý rámeček, který si společně projdeme. Nejméně kolik stejných krychliček musíme přidat, aby vznikla krychle? S krychlemi na obrázku nesmíme pohnout. Takže já mám tady takovouhle stavbu a já ji mám doplnit do celé krychle. Krychle musí mít ve všech třech směrech stejný počet krychliček. Na našem obrázku to bude krychle 3 x 3 x 3. 3 x 3 x 3. Takže my už tady máme takhle 3, takhle 3 a teď to doplníme ještě do výšky 3. Základ krychle bude 3 x 3 krychliček. Nad sebou budou tři řady, tedy 9x3 rovná se 27 krychliček, čili v téhle krychli velké je 27 malých krychliček. Výsledná krychle tedy bude mít 27 krychliček. Na obrázku je zatím postaveno 7 krychliček. Přepočítáme. 1, 2, tady v rohu 3, 4, 5, to je ta spodní, spodní řada 6, 7. Jasný. Musíme doplnit 27, celkový počet, minus 7, stávající počet, rovná se 20 krychliček. Tohto vypadá zajímavě. Pojďme se podívat do druhého cvičení, přečteme si zadání nejméně kolik krychliček je potřeba doplnit ke stavbě, aby vznikla krychle. S krychličkami, které tvoří základ stavby, nesmíme hýbat. Tak tahle ta stavba nám dává základ k velké krychli, která by měla mít ve všech směrech po dvou krychličkách. Takže 2 x 2 a do výšky taky dvě. 2 2 krát 2, 2 krát 2 rovná se 4, krát 2 rovná se 8. No, a já tady vidím, že už tady 1, 2, 3 jsou, takže 8 minus 3 rovná se 5. Takže si přichystám ještě 5 krychliček, abych postavil tu velkou krychli. Jednu dám sem, a potom 4 do další vrstvy. Bezvadný. Tak, co tady? No. To vypadá na velkou krychli, protože tady 1, 2, 3 a ještě tady v rohu 4, takže to musí být krychle 4x4. Čtyři krát, čtyři krát čtyři. Jo, spočítám to. 4x4 čtyři čtyři rovná se 16x4. 10x4 4 6 x 4 24, 40 24 64. Tak, 64. A kolik jich tady už mám? Takže ještě jedno, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a tady nahoru jedna. Mínus sedm rovná se padesát sedm. Tak, já jsem ukázal úlohu A, úlohu B, zkuste C a D sami. Takže si na chvíli přerušte video, dopočítejte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak můžeme se do toho pustit, podíváme se na řešení. Tak nejdříve to Ačko, ano, pět krychliček a zrovna si uděláme C, takže to je velká krychle 3x3x3, 27. A tady je 8, spočítáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 1 musí být pod tím 8, takže 9. Takže 19 jich tam potom zbude. Jsem se trošku přeřek. Tak a tady 64 bez 7, 57 a jak vy, vlastně ta samá, takhle veliká, ale jedno patro už je hotové, takže bez jednoho patra, bez 16 rovná se 48 krychliček. Tak, tohle by mohl být docela zajímavý úkol, kdybyste někomu postavili nějaký základ stavby a oni by to měli doplnit, ale nejdřív by si měli vypočítat, Kolik rychlíček si musí ještě připravit.